Dámy a pánové, závisláci, máme dneska 23. prosince, ale já jsem se rozhodl, že není na co čekat a potřebujeme konečně dokončit tuhletu divnou situaci s těma skavenama a potřebujeme je pořádně rozprášit, aby přestali dělat bordel. Takže my se teď rovnou vrhneme na útok na tohleto jejich poslední město. Oni už podle mě žádný jiný nemají, protože tohle už patří taky Trogovi. Ježíš Maria, ty vole, toho Troga. A to já jsem nechtěl, ty vole, bojovat s chaosákama. I když je pravda, že Trog není chaosák, je to norskáč, takže svým způsobem nebojujeme s chaosákama. Ale dřív nebo později s nima pravděpodobně bojovat budem. No, doufám, že to potrvá nějakou dobu, protože my máme dole úplně jiný problém, a to s orkama. Ale my jsem koukal ještě, že my potřebujeme 4000 na to, aby jsme mohli vylepšit hlavní budovu. A to tohle kolo možná dáme, když vybojujeme tuhle bitvu a dá nám to dost financí. Takže jdeme rovnou na to. A asi s nima nebudu bojovat, si to dám automaticky. Normálně bych vybojoval všechno. Nicméně vykrást a obsadit, to by nám dalo 1100. A máme 5800, což znamená, že my si můžeme vylepšit Prahu. Haleluja. Jo, počkej až za jedno kolo. Ok, ještě jedno kolo, musíme teda počkat. No dobře, tak můžeme zainvestovat někam. Máme někde něco, kde můžeme zainvestovat. Ne, tebe já tady nechci. To prkínka. Co tady děláš? Kdo tě sem pozval? Ty vole, to tady máme ještě tohodle joudu. Ty, ale on má docela jako silný jednotky. To nevím, jako jestli já bych to vyle to jen tak jako rozprášil. No, pravděpodobně budu muset. Než to naklade vajíčka, začne to dělat ještě jiný problémy. Odolnost vůči zranění. Kouzlo srdce zimy. Přirozené poškození. Ty vole, to dává i minus rychlost, ok. To asi momentálně chcem. A jo, to bude stát ale 2 litry. Ok, ale to ty 4000 budeme mít, že jo? Když utratím 2 litry. Tady nevím, jestli chci něco stavět, ty vole, protože je možný, že zaútočej. A tady vyloženě vlastně tohle nepotřebuju. Co ta trolí země tady? Ok, zainvestujeme ty 2000. Těch 5000 bychom další kolo měli mít. A tohle, ty vole, já bych to asi nejradši zboural. Chybí nám nějaký jednotky, potřebujeme, no potřebujeme, že jo? Což znamená, že my naverbujeme asi tohle. Ok, takže tohle to zatím tady necháme. Ale určitě to později budu bourat. Což znamená, že my si dáme další kolo rovnou. Skaveni jsou teď momentálně bez jakýhokoliv domova. Aspoň doufám. Jo, mají nula domov, takže by měli by přicházet o jednotky. Problém je, že když já to město zbourám, tak se stane co? Halo? Jo, tyhle vidle. Do psích koulí. Tady prostě není obrana, která by to zvládla ubránit. I když ty vole, oni mají přirozený ztráty. Tohle teda ne. To asi neubráním.
a rozhodně tam nestihnu dojít. A uvidíme, co se stane, no. Jestli to budou obléhat, tak bych to jedno kolo mohl získat. Pokud ne, tak jsem v hajzlu. No. Každopádně ty můžeš co teda? Náklady na naverbování jednotek minus 15%. Náklady, to je to samý, ne? Je, tohle je pro pěchotu a tohle je pro jízdní jednotky. No, jízdní jednotky vyloženě nepoužíváme, takže asi není potřeba to, to tam dávat. No a zase nastává problém, ty vole, co tady vylepšit v tomhletom? Náklady na stavu prostě produkující zdroje. Diplomatické vztahy s říší. Dohled v kampani. Kapacita místního verbování, ok. Dáme si kapacitu větší místního verbování. Hele, Zivinko, já vím, že se ti líbí na tom stole ty věci, ale ne, nebudeš mi do ničeho kousat. Zivinka konečně dostala odvahu a my se konečně dostáváme k tomu, dokonce to zlevnili, 3920. Dobrá, Praha jde nahoru, Praha se nám vylepšuje a tenhle ten Jouda jde někam jinam, nevím teda kam. Problém je, že a teď nevím kam s touhle armádou, když on to takhle jako vzdal. Nicméně my tady chceme postavit hradby asi, takže ne, to nemáme teď momentálně prachy. Ale já mu naverbuju aspoň střelce. A myslím, že se můžeme vydat do dalšího kola. Uvidíme, co tady ten chaos provede. Krucinál! Bez vyhlášení války. To není fair tohleto. Každopádně oni to město zbourají, že jo? Ne, zaberou. To znamená, že my už momentálně aspoň víme, kam se musíme šousnout a to... Tyhle, on se vrací sam tam. A když on má málo jednotek, on by to město neměl očividně dobít, ale má tyhle jednoho toho velkýho. No, ale my musíme jít zachránit naše město. A... Vypadá to, že... Krysáci se rozhodli obléhat a ty druhý běží někam dopryč, nevím kam. A proto my mu v tom určitě budeme chtít bránit, protože pekelná jáma je naše, hoši. Tady prostě není nic, co by se vám mohlo líbit. Tak, my máme teďkom za úkol tady tu armádu skavenů prostě odsaď vyhnat a totálně zlikvidovat, protože když je necháme přežít, tak se stane to, že utečou, někde zase něco doverbujou a zase se vrátěj. Takže my máme za úkoly teďkom prostě úplně vyzmizíkovat. Což se nám možná asi ani nepovede, ale pokusit se o to můžem. Ale Carevnu pošlem dopředu, rovnou to tam... Jo, počkej, já nemám magii. Takže nemám magii. Kolik stojí ten dech? Ten dech stojí 6. Že nám chybí jedna magie. Nebo jedna mana, nebo... Já nevím, jak tomu mám nadávat furt. Magické rezervy. Ty, on tam má nějakýho velkýho. To se mi vůbec nelíbí. Každopádně pravda je, že ty, jakmile ty kouzla házíte na jednotky, který mají málo života, tak mi přijde, že jim to skoro nic nedělá. Zatím to vypadá, že by neměl být... Ty vole, on nějak smrdí. Co to tam pustil za smrad? Koukám, tady skavěni doběhli až k našim jednotkám, k našim liniím. Ty krávo, ale ten dostal... Jau! Víš, jak to bolí? Ty kryso, jedna odporná obrovská. No počkej, to je ale nějaký ten hrdina, že jo? To není...
Bylo by fajn, kdyby ho... Tyhle, my tady máme ještě jízdu, já na ní úplně zapomněl. Bylo by fajn, kdyby toho hrdinu dorazili, ale. Pojď, trev ho a zab ho. Tak to vypadá, že ten hrdina zdrhne. Takže asi vygumování totální asi nebude úplně něco, co se nám podaří. I když oni možná se rozpadnou po tom, co jim zlikviduju tu armádu. Možná. Každopádně zivo, to je moje kafe. Jo, jenomže my máme vlastně ještě tady armádu. Jenomže ty to stejně nestihnou. Ty to stejně nestíhaj. Možná ta jízda by to stihla. Možná ta jízda by to stihla zničit, jenomže... Oni zase jako nejsou bůhví jaký zabijáci, ty derviši. Ale vy jako budete se pohybovat, nebo tady budete stát? Ono teda asi jako nebude už co zabíjet, než tam dojdou, ale... Měli bychom si zkusit trochu ty jednotky dohýlovat. No, toho krysáka asi nebudeme schopni zabít. No, bylo by fajn, kdyby ho dorazili, ale... Šapněte ho za koule a vyvětrejte ho, tyhle, v průvanu. Co? A co ty dervišové, zabili ho? Ne, asi jim utek. Zabte toho, šlechtice! On si ho pak nebude mít kde naverbovat, protože nemá žádný město. Vím, že tyhle, on vydrží jak kůň. Kurce, ale nejsem schopný ho trefit, aby stříleli. Proč po něm jdou pěšo, ty vole, vy nemáte... Vyť máte střelivo. No, hurá. Katarína ho totiž sama nezabije, protože ten její... Kolik ona má útok? Ona má 23 útok. Kolik má životů? 640. A tak to trochu zrychlíme. Uvidíme, jestli ho ta Katarína bude schopná dorazit. No pojď, Katarínu, já ti věřím. No, hurá. No, bitva dobojována. A pravděpodobně armáda přežila. Nebo ne? 1, 2, 3. Přežil hrdina a nějaký tady... malý jednotky, což by neměl být už potom problém. Teď je důležitý, jestli to dohýlovat, anebo si vzít prachy. A nebo zkušenosti. Zkušenosti brát nebudu, protože tyhle jednotky stejně časem potom budeme obměňovat. Takže já bych prostě... vzal prachy, protože teďkom vlastně budeme bojovat, že jo? My musíme vlastně sem pro tohle město. Který nám bylo ukradeno. A to my prostě nejsme ochotní připustit, že bychom přišli takhle jednoduše o město. A proto Kivlala, ona musí dorazit tohohle blba. Ok, tak to město prostě bude muset zachránit tenhle ten náš šlechtic. Můžeme něco ještě někde postavit, tady můžeme postavit něco. Tohle nám bude dávat peníze. To my potřebujeme, peníze jsou teďkom pro nás to nejdůležitější. A tady dole bych zatím jako se moc neto, protože Bůh ví, co se tady dole vůbec stane. A tohle rozbitý je nám vlastně úplně ukradený. I když tohle možná není. I když tyhle příjmy 50, teď to dává 37. A jedno, teď do toho investovat fakt nechci. Vivinka kouká zpoza rohu. Sídlo je obléháno,
Himmel Hergodonerwetter, Himmel Laudon, Krucinál. Ale víš co, na tohle já nemám čas, já potřebuji jít sem. A já nemůžu. Proč já nemůžu odejít? Kvůli tomu, že tam bylo obléháno a já jsem byl jako staknutej v tom městě. To se mi nějak nezdá tohle. Každopádně krysáci jsou fuč. Krysáci jsou fuč, zaplať pán Bůh. No a my teď jdeme vyřešit tenhle problém, no. A nebo ne. Každopádně my tam v tom případě nepotřebujeme tu druhou armádu, že jo? My tu druhou armádu můžeme použít úplně na něco jiného. A to asi pravděpodobně na to, aby jsme pomohli tady tý Norsce. A nebo se z toho dokážou vyhrabat sami. Nejsem si vůbec jistý. Ale my vlastně tam máme i problém s těma... My tam máme vlastně problém i s těma orkama, že jo? Možná ty orky bychom měli jít vyřešit. Tak, tady určitě zvednout příjem. A chceme potom... Kde to máme? Potřebujeme tady carskou stráž, ale to stojí 2100. Jajkrs. Tady potřebujeme co? Tady potom dáme asi růst. Ale na růst tady dáme ještě cech lojářů. No ale na to teď nemáme, že jo? Himmel Hergot. To znamená, že my jedeme do dalšího kola. Máme novou misi, kde máme získat diplomatické vztahy plus 40 z frakcí Velká církev. Problém je, že my musíme napadnout nebo zabít postavu od nějaký týhletý frakce. Problém je, že my momentálně asi jediný, kdo může útočit na ně. Tak je myslím jenom ten patriarcha, že jo? Ne, máme úkladnou vraždu u Pany Mrazu. Ale problém je, že já vlastně nevím, jo, oni mají, to je tahle frakce. A pak ještě jiná, kterou teda momentálně vůbec nevidím, což nám je asi, hele, oni získali svoje město zpátky. Dobrá práce, hoši. Ty krásy, oni byli schopni navrbovat tolik to. Dobrá hoši. Ale my si musíme zvedat příjem. Počkej, my jsme chtěli ale něco. A já už nevím, co jsem to chtěl. Jo, tady, my jsme chtěli zvednout ten růst. Popravdě chceme větší růst teďkom, nebo... Ok, chceme větší růst momentálně. A momentálně chceme tohle zpátky. Dopadně jdeme jim ukázat, že mě tady prostě žádná Slanešova armáda nebude zabírat moje města. Tak, Slanešu, ty teď zažiješ peklo na tomhletom světě, ještě než půjdeš do těch svých chaosáckých lovišť. Dopadně, počkej, my jsme to ale trochu ještě to nedomysleli. Tak, takhle my to chceme mít postavený. Ale nějak se nám to nedaří. A nevím proč. Co je za problém? Proč to tam nejde? Ok, tak to natáhneme odsaď, no hold. Naše střelecké jednotky do zákrytu. Jezdecká jednotka na bok. Šlechtit s hrdinou kupředu. A my můžeme zahájit bitvu. Dopadně nevím, ty vole, jestli chci jít tolik dopředu. Já si trochu možná moc. Spreading horcrux.
Mělo by to jenom do toho místa, kde máme dostřel. No a už pálím, už to tam mastím, ty vole. Tak, teď ještě hodíme tady mrazivý dech a ukážem jim zač je toho loket. Budeme schopni tohle trefit nebo uhnou? Neuhnou. No, moc jsme toho ale netrefili. Ale Slaneška, si tam chcete s náma ty vole hrát? Každopádně ty vole, já chápu, že jako kopytníci jsou dobrý na jízdu, ale honit tu jízdu nechceš. I když ty vole, ty hoši mají jako docela velkou rychlost. Oni mají rychlost 84. Ne, ty okřídlení mají 84, kolik mají oni? Oni mají 38, ok, už jsem si říkal ty vole, že je to divný. No, mám takový pocit, že tohle bude hodně rychle za náma. Tak šup. Nemáme našeho patriarchu. Až patriarcha tady hodí ještě nějakou regeneračku. Ať tady vyregenerujou jednotky, které tady fajtějí nejvíc. Když tyhle tady taky fajtějí jak o život. By taky bylo fajn, kdyby tady ty naši... No počkej, tady ještě něco. Do nich! Co ta naše jízda? Já jsem jí zapomněl. Ale budeme schopni jako umlátit tady tu Slanešovu potvoru. No, utíkejte. Jen to vzdejte. Tady totiž žádný deal pro vás není. Bitva dobojována, město získáno zpět. Konečně máme zase naší provincii zpátky. Akorát teda mám takový pocit, že budeme muset postavit znova ty... No jasně no. Protože samozřejmě nám to tady celý zlikvidovali. Každopádně vyjde nás líp tohle. Určitě. Lepší jsou 200 než jenom 100. Důležitý je, že náš patriarcha má další úroveň. On bude za chvilku bijet. Za chvilku to tam bude mlátit a absolutně nikdo nebude chápat proč. Já bych měl zkusit ale udělat ten útok tady na toho chaosáka. Ale já přemýšlím, že na to pošlu toho patriarchu. Kam my jsme vlastně chtěli s touhletou armádou? My jsme chtěli jít ukázat tady těm porkům, že nejsme tak jednoduchý cíl. Je jako fakt podezřelý to, že se tady tenhle ten chaosák pohybuje tak nějak jako divně do kruhu. Jo, my nemáme už zase prachy, co bychom mohli postavit. No tak to je... No dobrá, tohle můžeme postavit. To celkem dá nějaký ten výdělek navíc, protože tam je ten celkový příjem. Furt nevím, jestli mám opravovat tyhle budovy praštěný. No. Hold je opravíme aspoň z části. No a my jdeme do dalšího kola. No. Dohoda o neútočení. OK, my dokážeme si vylepšit vztahy s lesníma elfama. To by bylo jako docela fajn, to by se mi líbilo. Problém je, že já od nich potom budu muset nějak vykoupit to město, který nám chybí do plný provincie.
Kapacita verbování a církev získává nadvládu. What the hell? Aha. No tohle mi absolutně nedáváme, koukám. Protože my nemáme žádnou budovu na tu loajalitu. To jsem trochu podcenil. A máme tady vůbec něco, co by nám v tom mohlo pomoct? Nemáme. Hele, munice pro střelce, průrazné střelce. Tohle potom budeme potřebovat. A je to na 6 kol. Ale my nejdřív potřebujeme něco. OK, tak pojď ven. Šup. Prostě musí prostě líst po mně ven. Další věc je, že my potřebujeme ale prostě tu vylepšit tu nadvládu, že jo? Ale já nevidím, že bychom tady něco takového měli. No hold, prostě budeme muset vzít tady tu carskou stráž, protože nemáme nic jiného, co bychom momentálně potřebovali. Problém je, že my momentálně potřebujeme opravdu postavit nějakou budovu, která nám bude dávat loajalitu. Jinak nás velká církev převálcuje, i když pravděpodobně skonfederovat nás prostě nemá jak, ale určitě má jak nás v tomhletom potom ponižovat. Další věc je, že já vezmu toho patriarchu a já zkusím napadnout, jenomže jo, já s nima jsem už ve válce, jo. No dobrá. Jenomže on má jenom narušování v doplňování. On nemá útok na jo, on může zranit. Hele, koukej, jo. Vidíte to? Co tam děláš, pro boha? Každopádně koukám, že patriarcha má možnost zranit, ale pravděpodobně to bude fungovat jenom na hrdiny a ne na šlechtice, protože on tam nemá nic jinýho než šlechtice, což znamená, že tam my jako vůbec nepotřebujeme. Koukám, ale to město je docela velký a těch jednotek on má taky docela dost. A jsme s ním ve válečném stavu. Problém je, že koukám, velká církev by se mu jako mohla postavit, jednotek má docela dost. Nevím, proč to neudělal. Ale my musíme... My když tam půjdem, tak my je určitě nebudeme schopni zničit. My bychom na to potřebovali ještě jednu tu armádu. Další věc je, že my... Ale můžeme... Ty vole, já nechci sem, já nechci blíž k tomu chaosu. Co znamená, že tudy je to ale taky blíž k chaosu, že jo? Himmel, Hergot, já mám takový pocit, že o to se bude muset postarat ta velká církev. Mně se tam prostě nechce. My máme totiž deal dole s orkama, který musíme vyprovodit z tohohle světa. A tady my asi postavíme budovu na získanou odanost. A na získaný podporovatele. Protože to momentálně je to, co my potřebujeme. Ty vole, já vlastně nemůžu přes jejich území. Protože já s nima nemám dohodu. To znamená, že když jim vlezu na jejich území, tak oni budou nasraný. No a já se zatím budu držet u sebe. A pak bych mohl přejít se. Ty vole, on tady útočí na ně, jo? Ale zatím to vypadá, že my vlastně jediný, s kým budeme mít problém, jsou ty chaosáci a norskáči. Což je teda hodně zvláštní.
Já jsem ti říkal, Ciri, nešáhej mi na klávesnici. Tak jo, hele, míříme do dalšího kola. Talahland mi dává, okej. Další peníze, z každý kolo, to já mám rád, tyhle ty smlouvy. Odhalený pokus o přepad. Pekelná jáma, co s ní je? Pekelná jáma má nákazu dzenče. Na kolik kol? Na pět kol bude... A nebo to nebyla nákaza? On mi dzenč jako chce to město sebrat? To teda ne, kamaráde, to teda ani náhodou. S tím vůbec nepočítej. S Katarínou bych asi měl jít vyřešit. Já jsem se dostal do bodu, kdy jsem úplně jako volný, že si můžu dělat, co chci. Já mám problém, že já vlastně momentálně nevím, co chci. A jediný, s kým bojuju, jsou tady ty orkové. Takže já půjdu asi vyplenit orky. I s Katarínou. A tenhle ten prostě mi tady bude furt chodit po tom prostoru mým. No, každopádně my jsme chtěli, ale konečně... My jsme chtěli, kdo to je? Kurňa, kde je ta císařská stráž? Tady. Konečně si můžeme udělat císařskou stráž. A můžeme postavit ještě někde něco nějak užitečného. Jo, tady bychom mohli postavit ty podporovatele. Protože to potřebujeme momentálně jak sůl. Tady nic opravit nejde, můžeme opravit hlavní budovu. Za 134, OK. Ale my jedeme prostě odum dál, no, protože nemáme už zase co bychom... Ne, počkej, máme tady ještě tady toho joudu. Přemýšlím, jestli bychom nenaverbovali ještě nějaký jednotky. Jenomže tady určitě ne, že jo? To bychom museli zpátky. A pak tady prostě vymažeme ty orky z tohohle toho světa. Pokud to zvládnem. Jo, jenomže to musíme úplně na druhou stranu, že jo? Protože ta provincie končí tady, tady u té vody. Himmel, Hergot, no. No nic, no. Tak my bychom stejně neměli peníze na to, aby jsme mohli něco nakoupit. Co máte za problém, orkové? Chcete uzavírat mírovou smlouvu? Nasrat! Skázonostná infiltrace? Co se děje? Velení pluze proti démonům chaosu a diplomatické vztahy s říší Kislevem a jižními říšemi, ok? Diplomatický vztahy se hodí. A my určitě se musíme posunout přes tu vodu. Ať si tady můžeme naverbovat... Ty krávo, kolik já tady toho můžu naverbovat? Koukám, že hodně. Oni jsou vlastně úplně stejný, jenom prostě tyhle ty mají větší sílu zbraně. Jo, je to tak. Takže to my asi momentálně nepotřebujeme, vezmem si ještě jedny střelce. Katarína, to se pomalu přesune, ty vole, mě sere, jak on mi tady furt běhá. Nic nedělá, ale prostě tam je jako, zevluje tam neskutečně. Doufám, že hlavně ta velká církev si tady poradí s tímhletím chaosákem, aby mi tady pak nedělal neplechy. Náklady na naverbování minus 30% pro patriarchy. Patriarchy tykom jako by nepotřebuju. A ani, ani ledový pany, no, ale tak jako jedno z toho asi musíme vybrat. Tak a my máme ještě nějaký peníz na to, aby jsme něco postavili. Záleží na tom, kde. A co postavíme? No. Každopádně jde o Prahu. Ano, jde o Prahu a v Praze je hodně draze a přemýšlím, jestli tady postavíme možná, jelikož je to docela nárazníkový město, tak bychom tady možná měli postavit hradby. Takže do toho určitě půjdeme a my jedeme odum dál. Nicméně obchodní dohoda, další, takže další peníze, každý tah, to já prostě nikdy neodmítnu.
Každopádně lidi, měl jsem tady dotaz v chatu, proč vlastně já nemůžu uzavřít mír s orkama. A je to jednoduchý, jednoduchý je to v tom, že oni jsou se mnou v tak nepřátelském stavu, že i kdybych s nima ten mír uzavřel, tak ve chvíli, kdyby se cítili, že jsou zase na koni, tak by na mě zautočili, protože oni jediný, co schvalujou, jsou kroky proti Kislevu, proti tomu klanu Rapsomenů, ale zároveň nesnášejí to, že mám smlouvy s válečným hájem, což jsou lesní elfové, a už jenom to, že oni mají averzi minus 40, takže tam prostě není možnost, jak bych s nima já mohl mít dobrý vztahy. A proto my se toho nebojíme a potřebujeme... Ty vole, jenomže já bych pravděpodobně potřeboval ještě ty vole tady ty lesní elfy vygumovat. Na což stejně asi pravděpodobně dojde, protože já prostě přes ně musím k těm orkům. A já jak jim vlezu na území, tak se jim to prostě nebude líbit. Budeme jenom doufat, že mezi tím nezautočí nikdo někde, kde by to mohlo být jako nepříjemný. A my tady asi momentálně koupíme, že budeme vyrábět střelce. Tady zvýšený růst a ok, snížený náklady. A tím to hasne, koukám. Nic dalšího už. Hele, tady můžeme opravit tohle. Ty vole, proč opravit? Já to ale tam nechci mít. Co blbnu? Zbourej to. No a my jedeme zase dál. Odhalený pokus o přepadení. On tady prostě bude furt šaškovat kolem těch mých měst a bude mě tak dlouho srát, než ho prostě zničím, toho joudu. Ale my teď momentálně přejdeme do provincie tady orkský. Dojdu tam. Abych nerad ty vole opravdu stoupil. Já bych opravdu nerad stoupil na území, který... No jenom, že ona ta provincie končí tady. To znamená, že Katarína to prostě nepřeběhne tu. Jo. Ok, dobře, no tak. Možná ho na chvilku naseru, ale... Neoprávněný vstup. No, už je nasranej. Už ví, jako... Už ví, že jsem mu přelezl přes hranice a že nemám s ním dohodu o vojenském přístupu. Takže prostě teďko momentálně bude nasranej, uvidíme, jestli to nepovede k válce. Což znamená, že my nakonec pravděpodobně stejně, ale na něj potom budeme chtít vlítnout. Nicméně všechno, co by nám mohlo přidávat příjem, což bylo i tohle a... OK. Tohle dává 600, tohle 800, to nám bude dávat 200. A tohle potřebujeme taky. Krucinál, málo peněz. Tak, máme další kolo a my bychom chtěli tady teďkom potrestat orky za jejich troufalost. Že nám vyhlásili válku. A proto my použijeme teďkom obě dvě armády k tomu, aby jsme jim zničili tohle město. Jo, jenomže my nemáme prostě dost místa, koukám. Tam je úzký prostor, takže my se tam prostě s obouma těma armádama nevejdeme. A ví, že vejdem. To ví, že vejdem. A tohle město je vlastně v podstatě docela fajn, protože tady je, myslím, zlato. A to dává mega příjem, to dává až 600 příjem. Takže tohle město rozhodně chcete vlastnit. Problém je, že se o tohle město dost často bojuje s těma orkama, který jako... Ho chtějí taky, že jo, samozřejmě. Dává to smysl. A proto my mu v tom musíme co nejvíc bránit. No. My momentálně asi už nebudeme dávat talenty do... Pro kosary, pro obrněné kosary a střelce. Když těm střelcům by se to možná jako mohlo hodit. Ale my momentálně půjdeme do té carské... Pro tu carskou a ledovou stráž pro to vylepšení. Protože už je máme a mohli bychom je potom začít verbovat. Ale... Jo. Přemýšlím, jestli by... Asi by byl schopný tato armáda sama
Asi by tato armáda měla být schopná sama dobít tohle město. A tato armáda by měla být schopná ubránit se proti tomuhle joudovi. Ty, ale oni mají hodně velkých, koukám. Oni tam mají 4 troly. A ty ta jejich regenerace je pěkně odporná. Sice by nám trochu mohla pomoct ta obrana v tom městě, ale žádná pecka to rozhodně nebude. Každopádně, kolik oni mají orkové těch měst? Sváme se podíváme, kolik mají měst, jestli když jim zničíme tuhle provincii. Ha! Oni mají pouze tuhle jednu jedinou provincii, takže my když jim tu provincii zničíme a zabereme, tak oni vlastně už nemají nic a půjdou pápa. A tím pádem my budeme mít mnohem jednodušší život. My potřebujeme... Ty vole, nevím, jestli mám jít do toho příjmu, anebo do těch, jenomže my podporovatele tady dělat nemůžeme. Jo, můžem. Rychlost doplňování ztrát. Okej. My ty podporovatele potřebujeme, protože jsme na tom fakt hodně blbě. Konečně nám to začíná růst, aspoň trochu, ale rozhodně ne ty vole tolik jako Kislevu. Teda Kislevu, jako velký církvi. Tak doufám, že nám to potom bude stačit. Ale příjmy ze všech statků a my jedeme dál. Máme konfrontaci. Konfrontaci s čím? Máme zděšení farmáři z Prahy se zbudili a zjistili, že má každý klas na sobě minimální miniaturní tlamu bučících zvířat a že z jejich dobytka se staly prázdné noční můry bez tváře. Ježiši Maria, what the fuck? Každopádně, co si máme dělat? Nákaza minus 4. Zajistí, ať zemědělské práce pokračují. Magické síly, ale tyhle chaos mi to bude přidávat, tak to ne. A my si můžeme ještě... Okej, tohle nepotřebujeme. No nic, ale my ho spálíme. Prostě to spálíme. Každopádně Vax selhal. Zničení frakce z harští otroci. A vyvinuli jsme další technologii. Krucinál, my ty technologie docela rychle jako zvládáme a já koukám, že já tady v Praze budu muset začít tyhle stavět hradby, protože vidím tady tu armádu tyhle, která nevím, co teda přesně má v sobě, ale mám takový pocit, že budou chtít zautočit. Každopádně tyhle ten Kislevák tady o tohle město bojuje tady s tím norskáčem. Zajímavý. Každopádně, my můžeme postavit něco dalšího tady, aby nám to zvětšilo ten příjem. Nemůžeme. Problém je, že ten... Kde je ten ork, co tady byl? On zalezl zpátky do města. Ne, tady je, ty vole. On nás přeskočil. Ale tato armáda, si nejsem jistá, jestli je schopná zničit tu jeho. Což znamená, že my to uděláme takhle a půjdeme jenomže on pak přeskočí zase na druhou stranu, že jo? Jouda. Hele, zkusíme, co to udělá, když na něj zautočím. No, haha. Ne, žádná bitva nebude. My se hezky schováme tady do města. Budeme to město hlídat, ať nám to nemůže zabrat. A touhle armádou mu zabereme to jeho hlavní město. Nicméně my tady máme ještě něco, co bychom mohli nahodit. Úroveň šlechtice při naverbování. OK, dáme si tady víc munice pro střelce a průrazné zranění pro střelce. Ale my v tuhle chvíli máme sice už odehráno další kolo a proto se můžeme vydat zase dál. Vypadá to, že tady ta orkská hniloba nám tady bude krást peníze, což nám jako vyloženě nějak moc nevadí, protože my si potom s jeho hlavním městem pohrajeme a bude nám říkat pane a my budeme zase o něco větší, protože naše impérium bude stále jenom růst. Nicméně, dámy a pánové, já se s váma ale pro dnešek loučím, protože tenhle ten díl už je zase
u konce. Chápu, že vás to hrozně rmoutí, ale nebojte, zítra jsem zase zpátky. Takže dámy a pánové, pokud se vám tenhle díl líbil, rád vás uvidím i příště. Hej rup a bye bye.